Vánoce 2014. To jsou moje dva stromečky. Nejsem žádný troškař, mám je hned dvakrát. U mojí drucovny. Vyložil jsem to na prostěradlo, aby byl přehled. Tak jdem na to. Jdem to rozbalovat. Asi jsem byl děsně hodnej. Tak se podíváme, jak jsem byl hodnej. To jsem na to zvědavej. Tak tady je první krabička. Zázračná, záhadná. By to nebyla z Vrbětic, nějaká bomba. No teda, já budu vonět, jak pardál. Prý, abych voněl. To je od kamarádky, která mě ještě dodala dva řízky vepřový, dva řízky kapří, půl litr salátu bramborovýho, bednu cukrový, když co ještě mi dodala, už ani nevím, bylo toho hodně. Mrazák, ten je narvanej úplně k prasknutí. A tady mám mý zlatý maminky, 94 let, je úplně v pohodě. 13. prosince měla 94. Peče, vaří, smaží, pere si, vykoupe se. Všechno prostě špica. V jejich letech úplně perfekt. Tak co pak nám dala? Ježíšek teda. Ježíšek, ne maminka. No ne, hezký. Boxerky jedny. Boxerky, ježíš druhý. Ty se dobře nosí, to jsou elastický. A ještě nějaký triko. Ještě nějaký tričko. Tak dobrý. A tady mám od kamaráda, kterýmu jsem před hodinou zpravoval počítač, nějakou poživatinu. Zase chytil toho policejního vira. Zase koukal na poporno. To je děsa běsa, to už má po druhý. No a teďka tady od mého synka zlatého, protože mi byl nepočítač. Tak, synek, prej se napiš Ježíšku, tak jsem na to zvědavej. No, je to jasný. Tak, základní deska do počítače, tak to nemá chybu, to bude šleha. SX, blablabla. To je hodný synek i paměti. I paměti dodal. Aj. No tak, pojď podvodovaný. No, tak to bude síla. Tak to má tatínek radost. Bude se stavět nový počítač. A ještě tady ještě od synka mého zlatého. To je nějaká zázračná, aby to nebyla bomba. Z Vrbětic. To vypadá na procesor. V základní desce je třeba procesor. No jo, hezký. No tak to je ono. Tak to má být. Hezký procesor. To bude šleha. Tak já mám práci, koukám.
vypadá hezky. No ten je krásný. Ten je krásný i z vrtulí.